Byly to dny plné radosti i utrpení. Před pátým květnem vřelo již ve vzduchu povstání. Hloučky mužů rozebírali poslední události a sabotovali práci v německém podniku. V sobotu ráno vlajkaři měli napsáno na vývěsních štítech. Smrt vlajkařům. Vlajkaři, připravte se. Dopoledne proběhlo ve vzrušení. Volá Praha, pomoc, Praze se bojuje. Vzpoura. Strhněte všechno, co připomíná minulost. Přichází telegram. A již celá vožice jásá. Je převrat. První československé vlajky pláplojí ve větru. Nikdo nezůstává doma. Vše se hrne do ulic a na náměstí. Lidé si tisknou ruce. Smějí se, objímají a všichni říkají konečně a prší. Padá nám štěstí z nebe a jde pohřeb. Stará babka umřela. Není to ironie. I kněz se usmívá a hudba, která jde s pohřbem, teprve potom nám zahraje. Nápisy se schazují a vlajkaři jsou dopravováni na radnici, kde je již schromážděn národní výbor. Želec, který vlajkař byl poznamenán českou rukou, netřeba připomínat. Mládež vede na čtyřmi studenty s dvěma rudými prapory, československou a americkou vlajkou, pochoduje městem za zpěvu sokolských písní. Malíř Ota Bubeníček pronáší z balkónu radnice řeč, ve které vítá svobodu českého národa, kterou si musíme udržet a také si ji udržíme. Po zapění hymny a chorálu svatý Václave byla slavnost ukončena. Až do pozdních večerních hodin Kdy stále pršelo, bylo v ulicích mnoho lidů. Trikolory hlásali každému, že je svoboda. Tábor nedával pokynu a v Praze se bojovalo. Co přinese ráno? V kostele byla sloužena slavná mše. Dopoledne přijelo auto s německými vojáky, pozuby ozbrojenými, ale všude byl klid a nic se nedělo. Vystěhovalcům nikdo neublížil. Zase odjeli. Krásný májový den se klenul nad Vožicí. U přijímačů se lidé třásli o osud Prahy. Nikdo nezapochyboval, že snad Praha padne. Každý věřil pevně. Zvítězíme. Až odpoledne přišla telefonická zpráva, že SS jedou od Sudoměřic na Mladou Vožici. Nepřijeli. Zůstali v Nové Vsi a za chvíli praskali tam již výstřely. Krásný den zakončoval své trvání. K sedmé hodině přišli SS. Přijeli od Nové Vsi, kde již vykonali své dílo zkázy. Vedoucí zastřelení. Roztáhli se u špícharu na obě strany. Na Noskovskou silnici po jedné straně a na Táborskou po druhé. Vzali útokem to tiché městečko, které klidně žilo v májové neděli. Zarachotili prvé výstřely. Kolem oken se myhly postavy esesáků. Nové rány, které hřměly skoro do devíti hodin. Všichni muži byli vytaženi na náměstí. Předně ně postaven kulomet. U jejich nohou ležela mrtvola zastřeleného bratra Alojze Mareše. Vlajkaři vyvedeni z vězení. Velitel upozorněn od nich na národní výbor. Kdo je z národního výboru? Já jsem jeden z nich, tak odpověděl bratr Vaněš sebrali jej a odvedli do hotelu Záložna, kde byl hlídán. Dvacet mužů si vybrali jako rukojmí a nařídili stané právo odevzdat všechno rádia. A pili a pili. Opili se jak prasata. Po třetí hodině v noci vytáhli bratra šeklípě před kostelem, kde ho bestiálně umučili. Volal o pomoc ale nikdo nepřišel. Byl ponechán sám svému osudu. Oběšen, přivázán k pní lípy. Taky našli lidé ráno a tak tam musel zůstat až do úterka, do večera. Nikdo ani nemluvil, jen tam ten mučedník za naší svobodu křičel. Zabte je! Všechny zabte! Hoďte je sviním, ale lidmi je nenazývejte! Střílej po nás jako po zajících! Opilí přišli na lidský hon! Pomstěte mne. Jen temná hrozba byla v očích lidů. Osm lidí padlo za vožickou svobodu, zastřeleno bestiálními vrahy z vodic. Neviní. Neměli zbraní, aby mohli odpovědět kulkám, které je srazili k zemi. Rukojmí se v úterý ráno vrátili, ale bylo smutno a pusto dál v mladé vožici. V úterý večer byl hrdina Vaniš odvázán a tiše pochován. Ve středu ráno Praha jásala, ale Vožice ji neslyšela, protože byla bez rádia. Musel být klid, o to se starali vojáci, kteří několikrát přijeli se podívat na svou oběť, zda ještě vysí. Teprve pozdě dopoledne byla vydána rádia, jen tu a tam probleskla radost. K večeru zavláli vlajky. Odpor a nesmrtelná nenávist k Němcům, kteří napáchali tolik zla, zůstali. Nesmí zde zůstat ani jediný Němec. Nikdo ať nemluví a nepije onou prokletou řečí. Neponižujme se k tomu, bychom tiskli a psali vyhlášky v sudetech Německy. Ty všechny krásné země byly, jsou a budou jenom naše a jenom pro náš lid. Odstraňte zrádce. Kdo zradil jednou, zradí i po druhé.